Tak, jak všichni viděli, my jsme brutálně žile vešli do toho meče. Ještě před červenou kartkou měl přečivník dvě situace, kdy mohl střelit branku. Neudalo se mu, dla nás to bylo štěstě. Ale nebylo to dla nás žádné poučení, že tak nemůžeme hrát takové harakiri vzadu. Červená kartka, která měla samozřejmě očiviště duží vliv na ten meč. Ale v první polovině ještě jsme si vytvořili 3-4 100% brankové situace. Jak bychom jich vykoristali, možno by ten meč vyglondal jinak. Do druhé poloviny jsme šli s tím, že musíme hrát dalej s dužou disciplínou a hned na počátku ztratíme takovou branku, což ještě bylo pro Krakoviu optimálné. Mohla se cofnout do tylu, čekat na ty kontrataky. V koncovce potom jsme chtěli jít do maximálního rizika. Zrobili jsme jednu změnu tam, že ještě Tadek Socha, který mojím zdaním tyše odehrál velmi dobrý meč, ale chtěli jsme nechat Tomka Holotu na stále fragmenty, chtěli jsme dát ofenzivního Silvka Patejuka, ale nerozumím závodníkovi, který přijde na ostatních pár minut a tak se prezentuje, tomu nerozumím. A ten vynik je poprostu potom krutý a teď ještě máme další trudný meč přeci v Legii, potom doma derby s Lubinem. A zobačíme, co bude možno zrobit potom v té další přervě reprezentace. Děkuji.